Přátelé, máme v repertoáru i písně milostné, což teďka vám právě ukážeme. Tato peska se mne stávě, nenech mě čekat, vypráví, nenech mě čekat. Nenech mě čekat! Yeah! Můžeme vám tady chvilku čekat? Stávě, nenech mě čekat, píseň je o milostném, samozřejmě dvojboj, mladenec zpívá svůj milý pod okně, aby ho pustila do komůrky. Zápětí Roman Juchejda Prochejda už pouští to, aby se to krásně prolulo. Ano, jdeme do toho! Všechno můžeme mít, že nám nic neschází, život píše román, je to báze. Je míra klid, kam co my můžeme jít, štěstí nás provází, život píše román, a já tu jsem. Skáčete! Vrtaně hrajícího na akustickou gitaru Roman Juchejda Prochejda vám hraje píseň Všema deseti. Co se mi
Jestli o nás něco znáte, tak to bude tato. Tato se jmenuje Malování vzdušných zámků. Je to píseň romantická, protože ji napsali romantici. Starý peklo, legendární brnkačkou, začíná opět mistr Roman Juchajda Prochajda. Thank you.
vám zahrajeme ještě jednu poslední tichou, je to nejtěžší píseň, kterou máme v repertoáru. A pak zase půjdeme na Big Beat nějaký, se pokusíme teda tady to. Big Beat.